Řadu. Dobrý večer. Po poměrně slunečném a teplém dnu přijde zítra ochlazení a také studená fronta, která začne přecházet už během nočních hodin dále k východu. Takto vypadala situace v půl páté odpoledne přibližně. Bouřky se vyskytovaly hlavně na Českomoravské vrchovině a také na pomezí Čech a Moravy. Byly to však ještě bouřky před studenou frontou. Ta byla v té době ještě nad Německem. A takto vypadá situace v těchto chvílích. V Ostravě Mošnově je poměrně hodně oblačnosti, bouřkové mraky se rozpadají. I v Karlových Varech mají většinou skoro zataženo nebo zataženo. Ve 14 hodin teploty většinou vystoupily na 24 až 26 stupňů Celsia. Odpoledne se pak ve středních a severních Čechách dostaly i k 29 stupňům. Bouřky se vytvářely už v odpoledních hodinách. Nebylo jich mnoho a postupovaly dále k východu až severovýchodu. Výraznější pásmo se objevilo právě na pomezí Čech a Moravy. Studená fronta už ale postupuje z Německa do Čech a první bouřky se tvoří například v Bavorsku a budou se objevovat v České republice i během nočních hodin. Výjimečně mohou být doprovázeny i kroupami, přívalovými srážkami s úhrny nad 30 mm a silným nárazovým větrem. Výstraha platí do ranních hodin pro Čechy a kraj Vysočina, pro zbytek území, pro Moravu a Slezsko platí až do pátku do 12. hodiny. Pak už by bouřky měly být slabší. Málo oblačnosti bylo včera a v nočních hodinách v jihozápadní a západní Evropě, ale postupně začala přes západní Evropu postupovat zvlněná studená fronta a teď je už u hranic Německa a České republiky. Ještě před ní se tvořily bouřky jednak v Čechách, ale také například na Balkánském poloostrově v Řecku, kde byly poměrně silné. Zvlněná studená fronta přejde přes střední Evropu dále k východu a za ní se rozšíří už během zítřka nevýrazný výběžek vyššího tlaku vzduchu. V něm se bude oblačnost zmenšovat a také srážky budou ustávat. Ráno a dopoledne bude ještě hodně oblačnosti, hlavně na Moravě a ve Slezsku. Podle numerického modelu pro střední Evropu to vypadá, že srážky přejdou během noci přes většinu území České republiky. Zítra bude oblačnosti ve večerních hodinách přibývat na dalším frontálním systému a už v sobotu ráno se objeví první déšť na západě a jihozápadě Čech. Zítra ale v odpoledních hodinách by mělo už převažovat polojasno, hlavně v Čechách. Na východě Moravy může být ještě zpočátku zvětšená oblačnost a zítřejší odpolední teploty by měly být kolem 22 stupňů Celsia. V noci bude postupně od západu na většině území oblačno až zataženo, s deštěm, přeháňkami a také s bouřkami. Teploty klesnou na 17 až 13 stupňů Celsia. Vítr bude foukat západní až severozápadní 2 až 6 metrů za sekundu a v bouřkách bude přechodně zesilovat. Výjimečně se mohou vyskytnout i silnější bouřky s kroupami. Zítra přes den bude zpočátku hodně oblačnosti, ta bude doznívat hlavně na Moravě a ve Slezsku. Tam se budou vyskytovat přeháňky, občasný déšť, místy i bouřky. Postupně ale bude na celém území od západu oblačnosti ubývat a také srážky budou ustávat. Teploty vystoupí na 20 až 24 stupňů Celsia. Bioprozítřek je jednička, mírná zátěž a tlak už by se neměl měnit. Slunce zapadá 12 minut po 21. hodině. V sobotu nás čeká frontální systém. Zpočátku bude polojasno, ale postupně bude od západu oblačnosti přibývat a bude se vyskytovat déšť, přeháňky, na Moravě a ve Slezsku místy i bouřky. Teploty vystoupí na 22 až 27 stupňů Celsia. V západní polovině Čech ale bude chladněji. Teploty od 16 do 21 stupňů. V neděli pak proměnlivá, převážně velká oblačnost s četnými přeháňkami. Bouřky už se vyskytnou jen výjimečně. Bude ale větrno. Čerstvý západní vítr bude v nárazech dosahovat rychlosti 15 až 20 metrů za sekundu a teploty budou pouze 15 až 19 stupňů. Ještě v pondělí budou teploty kolem 19, postupně se ale bude oteplovat a vypadá to, že ve středu bude nejteplej. Hezký večer.